Můj život byl poněkud zničený zkušeností, kterou jsem měl, když jsem byl mladší. Často se vracím do doby, kdy se můj zážitek stal. Nikdo tehdy mému příběhu nevěřil a tak jsem se rozhodl, že ho napíšu nyní, aby ho svět viděl. Začalo to, když mi bylo asi 14 let, když se moje rodina přestěhovala domů. Mému tátovi bylo nabídnuta práce s lepším platem a o pouhý týden později jsme prodali dům a pronajali si byt ve městě, kam jsme se přestěhovali. Bylo to v létě, když jsme se přestěhovali, takže začít v mé nové škole bylo jednoduché. Když začal semestr, nervózně jsem šel z našeho domu do školy, která byla docela blízko. Neměl jsem možnost potkat žádné místní děti, takže jsem nikoho neznal a bál jsem se, jestli budu muset najít nové přátele úplně sám. Nevzpomínám si, že bych toho rána s někým opravdu mluvil, byl jsem příliš stydlivý. Jen jsem vzal svůj rozvrh do mírně třesoucí se ruky a podíval se, jaká je moje první hodina. Matematika ve třídě 104. Zkontroloval jsem malou školní mapu, kterou jsem dostal, a prohlížel jsem si tu mapu znovu a znovu. Vůbec jsem neviděl číslo své třídy. V té době kolem mě nebyl žádný personál a já začal panikařit. Všiml jsem si, že na půdorysu budovy bylo napravo od školy celá sekce, která vypadala, že má spoustu místností o velikosti tříd, ale žádná čísla. Čísla tříd zcela vlevo od školy byla číslo 300 až 310. Uprostřed budovy bylo místnosti označené v rozmezí 200 až 230. Rozhodl jsem se, že moje třída 104 bude logicky napravo. Šel jsem dlouhými chodbami, většina ostatních studentů nebyla nová, a tak už se dostali do svých tříd, zatímco jsem si prohlížel svou mapu. Kvůli tomu byly nyní chodby opuštěné. Zpětně jsem měl najít pomoc a požádat je, aby mi dali pokyny, ale byl jsem tak stydlivý, že jsem to raději zkusil udělat sám. Každopádně jsem držel půdorysu budovy a na konci děsivě tiché a dlouhé chodby byl můj průchod blokován poměrně starými dřevěnými dveřmi, které se neotevřely, když jsem zatlačil. Tohle vypadalo špatně, jako by se do této části budovy neměl vstupovat. Hrál jsem si s myšlenkou, že je někdo omylem zavřel, nebo jsem možná jen netlačil dostatečně tvrdě. Vrazil jsem do dveří ramenem a se zvukem škrábání kovů o dřevo se otevřely. Tehdy jsem si uvědomil, že jsem zlomil závory na druhé straně dveří, které byly skřehlé rzí. Zděsený tím, že jsem první den rozbil zámek dveří, jsem se chystal otočit a utéct z místa činu a požádat někoho, aby mi pomohl najít mou třídu. Samozřejmě bych neměl být v této části školy. Nová chodba byla stará a zaprášená. Všechny skřínky byly otevřeny a nepoužívané. Ve vzduchu visel slabý zápach plísně. Když jsem se otočil, všiml jsem si čísel namalovaných na skleněných oknech dveří podél chodby. Ten, který je mi nejbližší, četl 100. Zmateně jsem znovu zkontroloval svůj rozvrh, abych se ujistil, že jsem číslo třídy přečetl správně. Bylo to jasné. Moje třída byla 104 a zřejmě právě podél této chodby. Začal jsem pomalu chodit a díval jsem se do oken každé třídy, kterou jsem prošel. 100 prázdná, 101 prázdná, 102 také prázdné, až na plastovou kostru visící v rohu u hromady žlotnoucích studentských laboratorních plášťů. Přesto to stačilo, abych sebou trhl. Když jsem kontroloval číslo 103, slyšel jsem z protější místnosti hlas dospělého muže. Třída 104. Nekoukl jsem oknem. Byla plná. Až na to, že to nebylo to, co jsem očekával, že uvidím. Jistě, byl tam učitel, který měl na sebe obnošený hnědý oblek a modrý motýlek, a byli tam studenti. Všichni se soustředili na tohoto učitele, jak sedí jeden od druhého na staromódních dřevěných židlích. Zarazilo mě to, co měli na sobě. Děti už se tak neoblékaly. Vypadalo to jako třída ze starého filmu nebo představení. Učitel stál vedle tabule, zaprášené od křídy. Navzdory této zvláštnosti jsem zaklepal na dveře. Předpokládal jsem, že škola má špatný rozpočet. Učitel se mého klepání nevšiml, tak jsem tiše otevřel dveře a vyšel dovnitř. Žádný ze studentů nespustil pohled z učitele, který si mě také nevšímal. Nešikovně jsem se omluvil za své zpoždění a uvedl, že jsem se ztratil. Pak jsem se dostal k jedinému volnému místu v místnosti a posadil se. Cítil jsem, jak mi tváře hoří rozpaky. Asi jsem přerušil hodinu, jak jsem si myslel.
Učitel začal svou lekci o několik sekund později poněkud nenuceně. Jmenoval se pan Telory, začal křídou psát rovnice na tabuli a přiměl třídu, aby je vyřešila. Lekce byla docela obyčejná, kromě toho, že nebyly použity žádné kalkulačky. Kdykoliv jsem zvedl ruku, abych odpověděl na otázku, ignoroval to a vždy si vybral jiného studenta, aby odpověděl na problém. Lekce skončila náhle po několika hodinách. Na konci jsem byl znuděný a nešťastný. Chtěl jsem se jen vrátit domů a postěžovat si, jak mě ignorují. Když jsem odešel z pokoje, pocítil jsem návaly hladu. Podíval jsem se na hodinky a byl jsem šokován, když jsem viděl, že školní den skončil. Celý den matematiky? Hrůza. Rozhodl jsem se, že tu školu nesnáším. Pomalu jsem šel domů a v duchu jsem si probíral události dne. Bylo to všechno velmi zvláštní, ale předpokládal jsem, že si na tuto novou školu nakonec zvyknu. Když jsem se vrátil domů, moje matka mluvila do telefonu. Na její tváři bylo vidět zmatení. Slyšela mě přicházet a zamračila se, když mě uviděla. Vypadala poněkud naštvaně a požádala toho, kdo byl na druhém konci telefonní linky, aby podržel. A pak mě obvinila, že jsem nebyl ve škole. Následoval zmatek. Řekl jsem jí, že jsem byl celý den ve třídě, ale očividně mi ze školy zavolali, že jsem nebyl na žádné lekci a neviděli mě, když jsem si vyzvedl rozvrh. Řekl jsem, že jsem byl celý den ve třídě pana Teloryho, ve třídě 104. Musel jsem zmeškat registr, když jsem se opozdil, pomyslel jsem si. Moje máma se odmlčela a řekla do telefonu můj příběh. Jí výraz po pár sekundách stuhl a pak se na mě podívala dost ústaraně. Zavěsila telefon a řekla mi, pan Telory nepracoval ve škole 38 let? Třída 104 byla zřejmě součástí opuštěné části školy, která nebyla používaná od střelby ve škole před téměř 40 lety. Škola si myslela, že si dělám jen velmi špatný vtip. Tu noc jsem šel na web, abych zjistil, jestli je pravda, co škola řekla. Rychle jsem našel staré novinové články o školním masakru, které byly archivovány. Do školy prostě vešel šílenec s loveckou puškou a zastřelil celou třídu. Zablokoval dveře a zastřelil všechny v učebně matematiky. Stará zrnitá fotografie ukazovala třídu, kdy k vraždám došlo. Poznal jsem to okamžitě. Byla to třída 104. V nekrologu byly uvedeny počty mrtvých a fotografie všech, kteří zemřeli. Taky jsem je poznal. Pan Telory a všichni studenti, se kterými jsem strávil den. Mé srdce jako by se zastavilo. Bylo mi špatně, cítil jsem v tu chvíli mrazení až v kostech. Po tom dni jsem změnil školu. Nyní po letech jsem napsal toto, svůj popis toho, co se mi stalo, kterému nikdo nikdy nevěřil. Důvod proč? Včera mi přišel poštou dopis. Nebyla tam žádná adresa. Prostě se to objevilo v mé poštovní schránce. Byla to pozvánka na třídní sraz, podepsána mým starým učitelem, panem Telorym.